Děkuji, já to panu ministrovi se pokusím vysvětlit. Bude to těžký, no. To je pravda. Je to o tom, že podle mě teďka srovnávat ty poměry je trošičku demagogie, řeknu vám proč. Protože v momentě, kdy vám máte nízkou inflaci, ta byla kolem 1% svého času, ekonomický růst, a reálně rostou mzdy, tak je klidně možné, že se ty nůžky rozvírají. To znamená, že ten poměr, že i přesto, že se těm seniorům přidává třeba nad rámec té valorizace, takže to klesne 40, 39, 38. Naproti tomu v momentě, kdy inflace je 10, 15, 18, 19%, reálné mzdy klesají, spouští se automat valorizace, ten dle zákona teďka, tak je možné, že poměrově najednou doženete tu průměrnou mzdu v té chvíli, protože ona reálně klesá. Takže vlastně to poměřovat není fér. My se tady bavíme o tom, že ty seniori mají dva rozdíly oproti tomu. Za prvé, oni na rozdíl od těch lidí v tom produktivním věku si nemůžou, teď se bavíme o těch starších seniorech, přivydělat. A za druhé, ten jejich spotřební koš, z kterého by se měla vypočítávat inflace, je úplně jiný než třeba náš. To znamená, ta jejich inflace je ještě vyšší. Proto my se o tom bavíme. Já nespochybňuji změnu toho valorizačního mechanismu. Já spochybňuji to, že to děláme v zásadě zpětně, retroaktivně. To se má dělat od 1.1. následujícího roku. Protože o té inflaci jste věděli. To je ta celá debata, kde se my točíme furt dokola. Děkuju.